Deset. Pět, čtyři, tři, dva, jedna a pojďme na to. A je to pravá dva, 40, pravá čtyři, do levý tři další, 80. A tam je levá jedna, do pravý dva, 40. Pravá dva, levá dva minus, 50. Pravá jedna, 200. A brzda u garáže. Brzda u garáže. A pravá jedna, dole jedna, hned levá čtyři. Tady. Do pravý čtyři neřeš. 40, za zastávku levá čtyři. Do pravý tři. A 60, pravá tři. Za baráců více stílovku, horizont prodej. 40. Pravá pět úzká. 30. Pravá 3, 30. Levá 3, do pravý 2. Levá, levá 3, do pravý 2. Do levý 3 neřeš. A 80. Levá 1, 80. Pravá 1, přes horizont, horizont po pravu. 60. Retarder zleva pomalí. Levá jedna, 60. Pravá tři minus, do levý tři. Pravá tři, do levý tři minus, 30. Pravá jedna, 100. A levá dva, uvnitř rozbitá. Do pravý dva, přes horizont. 30, pravá dva, zabalit, levá 6. Pravá dva, do levý 6. A levá jedna, 40, pravá tři, do levý jedna. A jedině děk, 150. A pravá dva, do levý jedna. A za nima 40, retarder zleva. Pravá dva, do levý jedna. A 40, retarder zleva. Pomalý. 150. Mírně vlevo a u značky brzda, brzda, 30 retarder zleva. Retarder zleva. A pravá jedna dlouhá, 40, pravá jedna a 40. Přes most, hned levá 45 zabalík. Levá 45 zabalík. 80, pravá jedna a do levý tři na kosky, pohlídej si to tam. Pravá jedna, do levý tři, do pravý čtyři obrub a do levý pětky. Levá jedna, do pravý dva, 60. Levá jedna, 60. Levá tři minus, tamhle, 50. Levá tři minus. 50, levá 2, 50, pravá jedna dlouhá moc, u značky utáhne na 2, u značky utáhne na 2, tady jo, 50, pravá jedna, 50, do retardéru zleva. A 30, levá 2, 30. Pravá jedna, 60, levá jedna neřeš špatník, 40, levá dva, 100, přes horizont, středem po levu, do levý no. Jedna, no. A 40, brzda, brzda, pravá bez za oranžový, odboj služí. Kram, ale pětka nebo co? No, pravá no. Pět, jsem říkal. 80, levá 3, levá 3, 40 horizont, 7, 20, pravá 1, 40, levá 1, delší přes horizont, 40, drž se vpravo, bejme pozor, do levý 1, minus, 40, pravá 1,
1, 40 Most, pravá 1, 30 na 100, pravá 5, Štěrk obrubí, pozor, 50, rovně odboč do úzka mezi přísky, 40, pravá 45, pravá 45, 40, levá 1, do pravý 4, zůří Most, prodej, do levý 4, zase prodej, a 30 pravá, 1, 40, mezi balíky, hned levá 5 na Most. A levá 1, široká, do pravý 1, dlouhý, na konci přes horizont, 40 retarder, po pravý parkoviště, pozor, obruby. Ož obruby, a na konci pravou 1 v 1, a 50 pravá, 1 do levý 6 za balík. 40 levá 1, 60, levá 1 do pravý 3 za balíčtě, pozor. A 60 levá 1 přes horizont, široká dlouhá a 100 celý polevu. A celý polevu tady a tam je pravá 5 za balík obrub, pozor. Pravá 5, zabalík obrub, pozor. Do levý dvojky 80. A tam je pravá 5, zůží obrub, zapneu, hrubý asfalt. Zapneu, obrub. Tak, 50, levá 43. Do levý 2. A 40, levá 5, neřeš tady. A 30, pravá 6, páčka, to vypadá. Tak, a levá 4, delší rozbalí, 50, pravá 3 minus, 60, levá 4, delší neřeš, do pravý 3, 2, 60, přes horizont pravá 1 středem, 40, pravá 3 minus. Tady 3 minus, 80, levá 1, 40, levá 1, 60, a levá 3 tamhle, takže klip, a 40 do retardéru zleva, už je nějaký rozbitý, 50, pravá 2, zůží na Most, pravá 2 minus, zůží na Most, do levý 2 minus, cíl, tak do levý 2 minus, cíl. Dobrý, kámo. Jo.